Hroničtí drtiči si otevřeli střelnici, Valašskému Meziříčí nadělili 10 branek. V Kunovicích se badmintonu daří, o pohár města bojovalo skoro 50 hráčů. Stolní tenistky pomýšlejí na postup do čtvrtfinále Ligy mistryň. Pomoct jim má navrátilkyně Vacenovská. Poslední říjnový víkend nabídl kromě oslav vzniku republiky i řadu sportovních událostí. Vše podstatné shrneme v následující čtvrt hodině. Hodoničtí hokejisté si z předposledního místa vyšlápli na Valašské Meziříčí. Lídrovi tabulky navíc nastříleli 10 branek. Průběh utkání předurčili úvodní 3 minuty. Nejprve Škutchan a následně Finsterle poslali domácí do dvoubrankového vedení a vyhnali zkušeného brankáře Plška na střídačku. To je vždycky nejlepší, když prostě ze začátku to tam hned napadá, prostě první 2 střely, 2 góly, i trochu šťastné, ale to je hokej. Mladému brankáři Netoličkovi ale premiérový start rychle zhořkl, když inkasoval hned z první střely. V polovině utkání se za stavu 6-2 pro domácí do branky Bobrů z Valašského Meziříčí znovu vrátil Plšek. Výprasku ale nezabránil. Naopak, krátce po návratu mezi 3 tyče znovu inkasoval. No, dneska při podávání ruk ani jsme jim nemohli říct dobrý výkon, protože prostě jim to dneska nešlo. Ve třetí třetině si hosté několik nadějných příležitostí vypracovali, naráželi ale na pozorně chytajícího Kubáně. To domácí střelci byli při chuti. Osmý gól přidal Janás, 9. zásah Matula a na konečných 10-2 pečetil 5 minut před koncem svou třetí brankou v utkání Pašek. Když jsem hrál ještě v Slovensku extraligu, tak jsem dal, se mi podarilo dát pár hetrikov, ale teda na české půdě to byl první hetrik. Bude to drahé? Mám tak obavu, že asi ano. No. Drtiči se po vysoké výhře posunuli na 5. místo druholigové tabulky. Tuto středu zajíždějí na led 4. Kopřivnice. Házenkářky Veselí nad Moravou i v této sezóně navazují na mimořádně úspěšný minulý ročník, ve kterém získali bronzové medaile. V předchozím kole porazili mistrovský Most a na cenou výhru chtěli navázat doma s Porubou. Omezený rozpočet je příliš nelimituje. Házenkařky Veselí nad Moravou drží krok s nejlepšími českými i slovenskými týmy. V 7 zápasech panenky získaly slušných 9 bodů a okupují čelní pozice v československé nejvyšší soutěži. Mrzí mě prohra zrovna v Olomouci, kde jsem vlastně působila, ale já věřím, že jim to na jaře doma vrátíme. Takže to mě akorát mrzí a věřím tomu, že kdybychom nepokazili posledních 5 minut s Michalovcema, tak i s něma to mohl být dobrý zápas. Prostě takhle bohužel to pak vypadalo špatně, ale jinak super. Taky hostující Poruba má letos vysoké ambice. Předsezónní cíle pomáhá naplnit 17-letá Valerie Smetková. Hodonínská odchovankyně a mládežnická reprezentantka své kvality prokázala i v zápase ve Veselí, kde zaznamenala 8 gólů, nejvíc ze všech hráček na palubovce. Měla jsem motivaci, byli tady rodiče se podívat, tak jsem chtěla, aby měli ze mě radost a doufám, že se mi to povedlo. Úvod utkání patřil Veselankám, které v 6. minutě vedly 3-0. Poruba však začala dotahovat a ve 20. minutě po proměněné sedmičce Smetkové šla poprvé do vedení. Hostující družstvo ještě do přestávky uteklo na rozdíl 4 gólů. Ve druhé půli panenky srovnaly a sahaly dokonce po vítězství. Kubáčková ale poslední střelou jen těsně minula ostravskou branku. My jsme věděli, že s Porubou to nebude jednoduchý zápas. Jakože prostě věděli jsme, že to bude těžký a že se to bude takhle přelevat z jedné strany na druhou. V poločase jsme prohrávali, myslím, o 4, takže jako já si myslím, že asi ta remíza nakonec bude zasloužena. Házenkářky Veselí nad Moravou se tak s Porubou rozešly smírně 29-29. Před dlouhou reprezentační pauzou, kterou vyplní mistrovství Evropy žen ve Francii, se Jihomoravenky utkají ještě s Bánovci a Plzní. Další mistrovské zápasy jsou na programu až po novém roce. Fotbalisté Slovácka protáhli sérii porážek už na 8 zápasů a v prvoligové tabulce dál zůstávají poslední. Proti Plzni ale předvedli bojovný výkon a úřadujícímu mistrovi podlehli těsně 1-2. Jedinou branku Slovácka vstřelil kapitán Daníček. Poslední 7. závod letošní offroad trialové sezóny přivítala Boršická pískovna. V závodech se rozhodovalo nejen o nových mistrech České republiky. Finále tam mělo i mistrovství Slovenska.
V Boršicích se závody terénních aut konaly teprve po druhé. Zdejší areál pískovny se ale mezi závodníky stal rychle populární. Je to prostě krásná trať, ten povrch je zase úplně jiný. My máme lokality na Kladně, třeba je to hodně o kamenech. Máme lokality třeba v Jihlavě, na Pístovských Mokřadech, kde zase je to, jak už z názvu vypovídá, je to hodně podmáčené, ale je tam různorodý terén. A tady je zase písek. Závodníky pohánějí hned dva motory. Jeden pod kapotou vozu, druhou hnací silou je pak hladina adrenalinu v krvi. Není divu, vždyť některé úseky svou obtížností připomínají proslulý taxisův příkop z Velké Pardubické. První brankou bych řekl, že to ztratíte, tu obavu, to převrhnutí a jedete. Ten adrenalin pracuje v tom těle tak silně, že pak už na to zapomínáme. Petr Stanovský v skutku ví, o čem mluví. Za sebou má bohatou závodní kariéru. Se synem Romanem se před 12 lety dokonce stali historicky prvními českými mistry Evropy. Já, když jsem začínal, tak stačily bezpečnostní pásy klasické, tříbodové. Dneska už musíte mít minimálně 4-bodové. No a samozřejmě ta posádka, co se týká řidiče, tak musí mít připoutanou levou ruku, aby nevypadla při kotoulení. Bezpečnost je vždy na prvním místě. To naštěstí vědí pořadatelé i závodníci. A tak se víkendový podnik v Boršické pískovně obešel bez zranění. Téměř 50 badmintonistů ze 3 států se utkala na turnaji o pohár města Kunovice. Kvalitu v mezinárodní konkurenci potvrdili i domácí hráči, kteří vybojovali hned 4 medaile. Zdá se, že Kunovice jsou městem badmintonu zaslíbeným. Oddíl zdejší Lokomotivy čítá na 100 aktivních členů. V mistrovských soutěžích Jihomoravského kraje hrají hned 4 týmy dospělých. Letos jsme založili další oddíl, nyní už máme oddíl D, ale nezahálíme ani u dětí, kdy v podstatě k cca 45 dospělým, teďka přibylo 50 dětí, kdy jsme dělali úspěšně tady nábor. Oddíl tak začíná narážet na nedostačující prostory pro tréninky. Stávající hala není nafukovací. Budeme muset se pohlížet po nějakých dalších prostorech. Doufejme, že v Kunovicích se nějaké najdou, kde budeme moct s dětma trénovat a v podstatě připravovat na soutěže. Jedním z největších talentů kunovické Lokomotivy je jmenovec legendárního českého tenisty Jiří Novák z Buchlovic. Badmintonu se věnuje odmala. Dřív jsme to hrávali na cestě přes síťku. Teďka se to mnohem zlepšilo, jsou lepší rakety, výborné kurty, hraje se to v hale, takže už to lítá přesněji. Novák se stal absolutním vítězem víkendového kunovického poháru. S Tomášem Janoškem navíc triumfoval i v soutěži deblů. Podobně úspěšný byl další domácí borec David Krčmář. V singlech bral zlato, v deblu s Adamem Miklíčkem bronz. Po 15 letech strávených v zahraničí se domů do Hodonína vrátila stolní tenistka Iveta Vacenovská. Nejlepší česká hráčka poslední dekády si obnovenou premiéru v mateřském klubu odbyla v utkání Ligy mistryň proti polskému Tarnobřegu. Polský šampion je jedním z velkých favoritů soutěže. Na Jihmoravy přivezl 4 špičkové hráčky, včetně aktuální mistryně Evropy Li Qian. Naopak Hodonínu scházela Číňanka Guo Ruichen. Právě s ní tým spřádá plány na postup ze skupiny. Nechci to zakřiknout, máme relativně slušnou skupinu. S Lincem to bude minimálně vyrovnaný zápas. Myslím si, že jsme mírnými favority. Ve čtvrtek přiletí Číňanka. Bez čínské hráčky v sestavě dokázal Hodonín potrápit silný Tarnobřeg jen v úvodním duelu. Vacenovská proti 17. hráčce světového žebříčku Samarové sice ztratila první set, jenže pak bývalá česká reprezentantka našla recept na její hru. Vyrovnala a ve třetí sadě vyhrála koncovku. Další 2 sety už ale Vacenovská nezvládla. To byla asi jediná šance na ten bod, protože obranářky Hanning a Li Qian předvedly fakt super výkony a je těžké proti ním hrát. Další 2 dvouhry už byly z pohledu hodonínského družstva nepovedené. Němka Hanning nepovolila Polce Partikové ani set a marně se snažila i ukrajinská reprezentantka Bratejková v souboji s úřadující evropskou šampionkou Li Qian. No, myslela, že to bude trošičku líp, ale zatím, že jsem vyhrala aspoň nějaký míčky, tak aspoň tak se těším z toho, že vyhrala něco. Ona vždycky pínkala, já nevěděla, co tam letí, že je náraz nebo pínk a měla dobrý servisy. V dalším utkání nejprestižnější pohárové soutěže v Evropě si ale Hodoňanky spravili náladu. Díky 2 výhrám Číňanky Guo Ruichen a 1 triumfu Partikové slavili v rakouském Linci první letošní výhru v Lize mistryň a posunuli se na 2. postupové místo skupiny D.
Proti polskému Tarnobřegu ani rakouskému Linci neuspěla. I tak bude Iveta Vacenovská nepochybně oporou hodonínského klubu. V něm dlouholetá česká reprezentantka nahradila Renátu Štrbíkovou, která po minulé mistrovské sezóně odešla do Itálie. Co vás přilákalo zpátky domů? Tak celkově nebudu říkat, že jenom stáří, ale samozřejmě chtěla bych tomu českému pingpongu a hlavně Hodonínu, kdy díky kterému jsem vlastně začala kariéru a vychovali mě, tak jim ráda potom snad doufám, že těma dobrýma výkonama něco vrátím. Jak moc se změnil klub od té doby, co odešla? Tak já tím, že tady žiju, tak vlastně celou dobu s tím klubem tak nějak funguju, chodím sem trénovat, všechny znám a já bych to dokonce specifikovala tak, že přestože jsem hrála v zahraničí, tak prostě tady jsem byla vždycky doma, i když jsem tu nehrála. A ambice, výzvy jsou před vámi nějaké? Tak ambice jsou určitě takové, že mě nakoupili kvůli tomu, aby jsme postoupili do čtvrtfinále vlastně té Champions League, aby jsme se umístili do toho druhého místa a pak uvidíme prostě, jaký bude los a jaká bude forma, ale hlavní cíl je, aby jsme postoupili ze skupiny. Fotbalisté Uherského Brodu ve třetí lize dál tápou. Tým, který byl na začátku sezony v čele soutěže, prohrál po páté v řadě a propadl se na 11. místo. Naposledy nestačil na Otrokovice, prohrál i Hodonín, který doma podlehl 1-2 před poslednímu Hulínu. Už po 18. se mladí vzpěrači a vzpěračky představili na mezinárodním mistrovství Krajského svazu a České obce Sokolské. Ve Zlíně se o medaile utkali mladší a starší žáci v kategorii jednotlivců i družstev. Do Baťova města přijeli vzpěrači z pěti oddílů. Členy pořádajícího Zlína vyzvali soupeři z Lázní Bohdaneč, Ludgeřovic, Boskovic a Senice. Je škoda, že se dneska na poslední chvíli omluvili slovenští závodníci ze Štúrova a z Bobrova. Přijeli jenom ze Senice. Tím klesla členská základna o 8 lidí, takže místo téměř 40 bylo 33 závodníků. A závodníci. Vzpírání sice patří mezi olympijské disciplíny, v Česku ale patří k méně rozšířeným sportům. Ve Zlíně však má dlouholetou tradici. Trenér Janeba stihl vychovat desítky výborných vzpěračů. Většinou by se mělo začínat v těch 11 letech. To, že by byli trochu darebáci, protože ty takový ti moc hodní ti se ve sportu většinou neprosadí, takže je potřeba na ně někdy pevná ruka, takže jako je to náročné na psychiku hodně. Někdy chodívám z tréninku, jak kdyby šel z hodinového plavání. Soutěž vzpěračů je složena ze dvou disciplín, trhu a nadhozu. V obou případech je cílem zdvihnout nad hlavu co největší zátěž. Mladší žáci a žákyně v sobotu bojovali ve čtyřboji. Vzpěračské disciplíny proto doplnil trojskok a hod medicimbalem. Starší kategorie už bojovali pouze ve dvojboji. Nejlepší výkon v domácím prostředí předvedl 15-letý Tomáš Počkupka. Talentovaný vzpěrač a mládežnický reprezentant zvedl nad hlavu 110 kilo. Budu to dělat 5 let. Dostal jsem se přes kamaráda, který se chodil na základní školu. To už bohužel přestal, ale mě to baví, tak jsem tady zůstal. Takže uvidíme, jak to půjde. Stačilo by mi, kdyby šel třeba po ulici nebo tak něco a lidi by na mě, jakože by mě znali takhle. Kdyby si dal autogram a tak. Fotku. I díky Tomášovu prvenství zlínský tým zvítězil v soutěži družstev. Druhé byly Lázně Bohdaneč, třetí jediný slovenský zástupce ze Senice. Hokejová derby mezi Uherským Hradištěm a nedalekým Uherským Brodem patří téměř vždy k hodně atraktivním. A platí to bez rozdílu pro všechny věkové kategorie. Důkazem byl víkendový souboj žáků čtvrtých tříd. Začínající hokejisté nehrají přes celé kluziště, ale na šířku plochy. Aby si zahráli úplně všichni oba celky do bojů, vysílají hned dva týmy. Dres Uherského Brodu obléká například 9letý Jakub Šimoník. Sebe se koukli, jak první hrajou muži, tak se mi to líbilo, tak jsem to zkusil taky. Přednosti jsou asi bruslení v některých našich, to asi uvidíme všichni, ale schází jim taková ta souhra. Nahrávky, střelba, důraz do brány. O motivaci je postaráno. Vždyť v ochozech zimního stadionu sledovali výkony malých hokejistů jejich rodiče. Moje největší slabina je spíš útok a rád hra obranu. Nezhrajte s Brodem, jak vidíš tento zápas s těma broďákama?
No, budeme se co nejvíc snažit a doufáme, že vyhrajeme. Já myslím si, že hrají solidně kluci. Od této sezony se združili výsledky, takže nehrajeme na výsledky, nějak to nevidujeme, necháváme volně hrát. Turnaj tak nemá vítěze ani poražené. Hlavním cílem je pilovat techniku a mít jednoduše radost z pohybu na ledě. Akcí uplynulého týdne je pro nás trefa kapitána hodonínských hokejistů Petra Jurči. Jeho gólu předcházela kombinace Pašky s Růžičkou, kteří dokonale odzbrojili obranu Valašského Meziříčí. Jurčovi stačilo trefit jen prázdnou bránu. Daří se taky hokejistům extraligového Zlína, kteří bodovali 4x v řadě. V tomto týdnu se představí 2x doma. V úterý hostí Litvínov, v neděli Karlovy Vary. Vše podstatné nejen z těchto duelů vám přineseme zase příště. Na viděnou.